Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dneska konečně třetí, respektive druhý díl Harryho Pottera. Je červen a vy víte, že červen je významný v tom, že kdysi dávno před 20 lety vyšla jedna knížka, která pobláznila celý svět a ta knížka se jmenovala Harry Potter. A dneska my si prohlídneme omalovánku Harry Potter a bytosti kouzelnického světa. Tohle je v pořadí druhá omalovánka ze tří, které vyšly v češtině. Tahle je laděná do zelena a my už jsme si tady spolu první díl mudlovské omalovánky prohlídli nedávno a ještě dřív jsme si prohlídli nejčerstvější třetí díl, který se jmenoval Kouzelná místa a postavy. Takže dneska tady s pavoukem hned na začátku. Tuhle scénu ve filmu teda úplně jsem teda jako neměla ráda, že jsem musela i oči zavřít. Jenomže já jsem posera, já zavírám u filmu oči každou chvíli. Tak. Tahle omalovánka už je na světě trošku díl. Já myslím, že vy zarytí fanouškové ji znáte už, ale vy, kteří ji neznáte a jste do Harryho zblázněný a jste třeba sběrači knížek, tak si myslím, pokud vybarvujete, že už jenom z principu by celá tahle omalovánková série ve vaší knihovničce chybět neměla. Tak, co se týče vnitřku obsahu, tak navazuje na předchozí dva díly, teda tady těch pavoukových obrázků je, se jich budu bát. No a tady zase ten hrozný had. Ježiš mankote. Tak jsem to nedořekla, protože jsem se ulekla pavouka. Takže obsahově podobně jako v předchozích dílech dvoustránkový obrázky se střídají s jednostránkovejma. Tapetový pozadí se střídá s obrázkama, který mají zajímavý ohraničení. A já myslím, že prostě tady si každý najde podle svýho gusta obrázek. Tak, nikde není psáno, že by bylo nutnost vybarvit úplně každý obrázek v omalovánce. Samozřejmě jde o to, jestli se hecnete a vybarvíte i třeba ty příšerný pavouky. Tak mě strašně fascinují tyhle ty vzorované tapetové obrázky. Ale jako tady tohle udělat, z toho mám tik ve voku už jen teďka, když to prohlížím. Ale musím říct, že takhle na těch opakujících vzorech určitě něco je, že tam člověk tak nějak nemusí jeho přemýšlet, jako třeba takhle u obrázku s příběhem, že možná tam ten level relaxace je o kousek výš. Tak, papír je tady hodně kvalitní, takový pevný. Zdá se mně trošičku silnější než u těch mudlovských, u toho prvního dílu. A je tady světlejší. Tak, jsme na konci. Jsme na konci a zase jako bonus tady máme barevné obrázky, předlohu. Takže tady se můžeme inspirovat pavoučkama. A mě by zajímalo, dejte mi třeba dolů do komentářů vědět, jestli jste fanoušci Harryho a jestli omalovánky máte a jestli vybarvujete.
Protože teda, jako já si myslím, že ty omalovánky máte, ale moc těch obrázků nevídám, takže bychom to měli napravit a sem tam se teda s tou pastelkou pokusit i o něco z jedných z těchto třech omalovánek. Ukážem si ještě všecky. Zlatá, červená, zelená. Já děkuju Albatrosu za všechny tři omalovánky. Dolů do infoboxu vám určitě tam odkaz kam na ně. A vy se mějte hezky, malujte a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!